Lele, che carica, poi ne holo spray, ne holo spray. Otvoru nesáším normálně. Já vás tady zdravím a vítám vás u slibované otvíračky stovky Apex Packů. No samozřejmě nejdřív ty Apex Packy musím koupit, takže já už mám tady připravenou Apex měnu, Apex coiny. A teda jdeme do toho. Purchase bundle. 6700 Apex coinů je nenávratně v háji. No a jdeme na to, já jsem opravdu hrozně zvědavý, co mi tam všechno padne. Takže první balíček. Tak nic zvláštního, jdeme na další. Pět nic zvláštní, akorát ty kraftící kovy, crafting metaly tady. Opět nic zlatýho, ani fialovýho. Tak tři hlášky, tři intra a jeden kill. Ta dvě intra a jeden kill. Dobře, tak nic. Zase jenom jedna modrá věc, no to je teda docela bída. Crafting metaly, nějaký rámeček a zase hláška ohledně killu. No teda. No hele, nohy Valkyrie. Tracker. No dobře, no tak aspoň něco trošičku takovýho. Ale teprve máme prvních pět balíčků, takže ještě nic, jako tam ani nestihlo padnout, pouze tady na rampart. Zase crafting metaly. Jdeme dál. Legendárka. Na co to bude legendárka? To je frame na Octane. Tak nic, no. A dva takovýhle obyčejný skiny. Tak jedem dál. Opět odpad. Šíš. No. Takže opět nic zajímavého. Dál. Mohla by už padnout nějaká fialová. To už máme prvních 10 balíčků a teda žádná sláva. Akorát tady na Ash rámeček. S krysákem. Hezký. Tak. Jdeme dál. Já to nebudu nějak projíždět, pokud tam nebudou nějaké zajímavé věci, jakože tyhle ty raritní vůbec. Není na nich absolutně nic zajímavého. Zase tři raritní nějaké věci, kdyby tam byly aspoň ty kovy, výborně, jsou tam kovy. Kolikky dostanou 30 za takovýhle. Za takový losování, tak aspoň něco, dál. Zase raritní odpad. Teprve 85 balíčků, máme co otevírat. Ještě tam můžou pořád padnout nějaké dobré věci. Ale zatím bohužel nepadají. No, teda. Bída z nouzí. Ono, kdybych to možná koupil v jiný čas, v jinou dobu, tak by mi tam padaly jiné věci. Ale už tady mám dvoje epický. Epický. Holospray. Výborný, alespoň ty kraftící kovy tady. No. Tak jo, dobře, jdeme dál. Tak, nic moc, dál. Hele, ta horní část na tu Valkyrie. Dobře. Proč ne? To beru. Tak už mám vršek a nohy. Tak ještě ten střed. Tak to vypadá zase bídně. No jo, je to bída. To je rámeček na Newcastle. No. Nic, tohle to nemá vůbec cenu, tyhle ty raritní věci projíždět. Pro nové hráče možná mají nějaký význam, ale pro mě absolutně ne. Ale poza, no. Na Vantage. Aspoň teda, dobře, beru. Cena útěchy.
rámečky. Ten krypto, tenhle ten Valkyrie. Ale opět raritní, nic zvláštního. Hele, epická věc, konečně, že by? Něco hezkýho, no. Skin na fletu. Takovýhle zelený a ta zelená se mi nelíbí, je taková jako hrozně radioaktivní. Nic, Code of Honor. Mám tam hezčí skiny, než je tenhle ten. Hele, konečně nějaká legendárka zase, a to je emote na Catalyst, a to je tenhle ten dobrý, ten s tím půl měsícem. To je dobrý. To je pěkný, dobrý. Tak tohle to, jako mohl to být skin, ale i tak, dobrý. Tak, jedem dál. Odpad, 75 balíčků ještě zbývá. Máme tady co otevírat pořád. Tak, žádný zázrak, nějaká poza, dvě věci, které nemají význam. A hele, další legendárka. Proč dostávám legendární holospreje, můžete mi říct, jako proč, z jakého důvodu? Zrovna holospreje, je tam x legendárních věcí, mohl bych mít skin na zbraň, skin na postavu, finisher a já dostanu holospreje. To je čert dlužnej tohleto. Mhm, dobrý, nic. Jak vidíte, tak je to prostě bída, ty balíčky. Nic, dál. Ale, epická věc, tak pojď sem. Skin, no, ješ, takovýhle obyčejný, no, a dobře. 70 balíčků ještě, tak jdeme na to. Nic, 69 balíčků, krásné číslo. Nic. Dobře, dál. Tak, kovy, dál. Metaly, jestli chcete, když se vám nelíbí čeština třeba. No, další zbytečné věci. Dobře, metaly dál. Ale poza na síra, kterýho nehraju. Proč ne? Děkuji, hro. Za tohle jsem rád. Dál. Už se blížíme k 60 balíčkům. Další, fialová, pojď mi. Poza na Blada, který ho taky nehraju. Dobře. Teda. Tři rámečky obyčejný. Má mě ta hra hodně ráda. A teď si vemu, že ti lidi, co se účastnili mé soutěže, co dostali jenom 10 balíčků, tak a padalo jim tam tohleto, tak teda to se jim taky vyplatilo. Nic. Už jdeme pomalu k 50 balíčkům, za chvilku jsme v půlce a teda nepadlo nic, čeho bych měl opravdu nějakou větší radost. Paradoxně ač na ten emote, který stejně ve hře jako nebudu používat, takže to je paradox. Tak, kovy, dobře, jdeme dál. Zase kovy, ale ty se mi hodí do eventu. Takže ono. Hele, legendárka, pojď, hlavně ne holospray, prosím. Jej, no tohleto, tak to mi udělalo radost. I kdyby tam padlo za celou dobu tohle, nebo aspoň za tu půlku, no to je paráda. Paráda, budu mít na nějaký hezký skin. Potom z eventu, paráda, to jsem za to rád. Tak, to mi trošičku zvedlo náladu. Tak,
epický skin na Hemlock, zase takový ten zelený, nelíbí se mi. Zase něco epického, hele, že už by docházely ty normální to. Holdspray, ale na Ešku, kterou hraju. A zase s krysákem, takže za mě plus a tady kovy malý. Tak, jdeme dál. Odpad, skin na boček raritní akorát. Tak tohle to bude taky špatný, ale ty kovy by mi to tam mohlo hodit, takže hodilo, děkuji. Tak a už jsme na 50 balíčcích. Zase kovy, nějaká pozaná balistika, na kterýho to vlastně, tam na něj nemám nic, takže to je dobře, že budu mít aspoň něco málo na něj. Tak kovy mi tam hoď, haha, aha, skin na Catalyst, který se mi teda fakt nelíbí. Doufám, že mi tam padne třeba nějaký legendární na ní. Mohl by. Hro, prosím. Dobře. Dál. Vlastně mi tam padne takhle 300 věcí, že jo, nějakých 300 skinů a tak. Takže ono za chvilku fakt tam už dojdou nápady k té hře. A začnou vypadat ty lepší věci. Dobrý, nic. Téra. To je gacha jak prase, tohle. Kovy. Aha. Já to normálně předpovídám. A na co je tohleto rámeček? Catalyst, ale jako, to není špatné toto. Ta ferokapalina tady. Hm? Dobře, 43, blížíme se k 40 balíčkům a epická věc nějaká? Holospray. No such thing as auto aim. Radši si k tomu nebudu vyjadřovat. Ne, nebojte se, nemyslím konzolisty. Tak, dobře, 40 balíčků, 40. Dobře, tak. Žádný heirloom shardy, takže to nevypadá nadějně, kdyby mi tady padly heirloom shardy. To na to prostě nevidím. Ale možné to je, že šance je pořád stejná. 0,2%. A to je na Newcastle, ale pouze jako, tohle je dobrý, na to, že je raritní, tak to je jako, Badass. Dobře, dál. A hoď mi něco pořádnýho už. Tohle pouze by šlo. Dobře. Pojď, raritní. No tak legendárku, no proč? Troškaři. Nej, moc zrovna na GBA. Hro. Hro. Proč? Jako jo, pro hráče by to bylo super, jo. Ale já ty emoty nepoužívám v té hře. No tak pojď, epická, nějaká lepší. Holospray. To je fušeřina tohle. Bože. Dobře, 30 balíčků zbývá. To už není moc. To už by ta hra musela začít kouzlit. Dobře, dál. Tak, vypadlo něco neuvěřitelného, něco šíleného, pojďte. Ne, tak
To podle toho nevypadá. Zajímavá pouzo. Na katalyst toho taky moc nemám. A fuse taky ne. Dobře, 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 dobře. Ty. Pouzo na balistika další do sbírky. Jdeme, pau. Nezdržujeme. Mhm. Byla nějaký skinny raritní, nezajímavý. Šíš, 24 balíčků a teda... Hele, legendárka, pojď, ne holospray, ne holospray. Já tu hru nesnáším normálně. Já ji nesnáším, proč mi to tyhle... Ne, to nemám slov. Nemám slov normálně. To je troll jak prase tohle. To je troll normálně. Kdyby tam byly troll balíčky, tak to hází tohle. A ty holospray je opravdu jako... Za první nepoužívám, za druhý... Nechápu, proč mají legendární formy, takovýhle malý věci. No, aby si je lidi kupovali. Jo. Ach jo. To je fakt tohleto teda mizérie. 20 balíčků, posledních 20 balíčků. 1:20 šance. Že mi ještě padne něco dobrýho. Pod tím teda musím říct, že se moc tahle ta koupě nevyplatila. Ale tak budu zase o něco blíž Erlumu. Tak, dobře. Patnáct balíčků ještě. Tak dobře. Hello legendárka. Hro? Hro, já ti děkuju. Já ti děkuju. Já ti tak děkuju. 600 dalších crafting metlů. Tohle to je ale jako štěstí, no. Dostat zlatý crafting metly tady. Za vlastně 6, no jasně 600, no. Tak už mám 1200 crafting metlů. Aspoň za to utrpení tady, co jsem si tady prožil. Tak to je paráda. Dobře, dobře, dobře. Musím nakonec říct, že to možná dopadlo líp, než jsem očekával. Tak, další metly. Tak, nějaká epická věc. Holospray, dobře, nebudu se k tomu vyjadřovat. Ale legendárka, pozor! Skin na fuse, tenhle ten šedej. Jo, dobře, dobře, ten dětkovský skin. Proč ne, proč ne? Fuse teda moc nehraju, ale můžu si ho tam pak dát, jo. Tak, jdeme dál. Teď už budeme mít jenom 10 balíčků. Už jenom 10 balíčků. Zase tenhle ten, já už mám ty zelený skiny tam jako sadu. Tak, jdeme na další, teď jsem se překlep, jak jsem byl z toho frustrovaný, tak hele, ale epická věc, skin na 301, a takový zase tam je ten lesklej, ok, ok. Tak jo, dobře, nic zajímavého. Tak už pár posledních balíčků k dobru jenom. Takže 7. Ještě by tam mohlo něco z toho vypadnout zajímavého, pojďte. Tak ne. Intro na lobu, dobře. Ok, ok. Dobře, fajn. 5 balíčků, 5. Ještě 1:5. Dostanu něco epického, tak pojď. Skin na... Zase, ale zase tohle ten lesklej, tyjo, na volt. Už mám na 301 volt. Stejně si tam ty skiny nedám, tak jako... Proč? A tady prostě dostávám věci, co vůbec nepoužiju.
3 balíčky. To vidím fakt, takže... Teď už. Jako to nepadne žádný zázrak. 2 balíčky. Tak. Dobře, dobře. Co je tohleto s tou, s tím hřibem na Fuse? Jsem ani nevěděl, že se s tím spojuje. Tak, hele, a poslední balíček. Skválně? No jo. Bída nakonec. To je akorát poza na Mad Maggie. Tak jo, tak tím bychom měli završeno. Teď já to tady musím všechno odklepat. Tak, aby mi to tady nesvítilo. Nakonec těch 100 balíčků mi jako moc toho nepřineslo, akorát jsem na tom vydělal na crafting metle, což je dobře, tak mi tady opět přibyli, takže já si pak můžu z nějakého eventu koupit pěkný skin, tak aspoň něco, jinak samo sobě se to moc nevyplatilo, otevřel jsem dalších 100 Apex balíčků, tím pádem ještě 400 a dostanu další Elm Shardy, tam je budu mít garantovaný, pokud je nedostanu do té doby. A já už vám jenom poděkuji za zhlédnutí, doufám, že vás tohleto video bavilo a uvidíme se teda u něčeho dalšího někdy příště.